Přemýšleli jste někdy, co všechno skrývá obloha nad námi? Pouhým okem toho tolik vidět není, ale dalekohledy na hvězdárně v planetáriu Ostrava odhalíte mnohem více. A přesně to já dneska chci. K planetáriu se pohodlně dostanete autem, ale já mám radši procházky přírodou, takže jsem zvolila pěší cestu skrz Porubský les. Uvnitř planetária na vás hned dýchne vesmír. Celou budovou se linou expozice, ve kterých si přijdou na své nadšenci astronomie, kosmonautiky, ale i fyziky a geologie. Exponáty mi ukázali spoustu zajímavého o vesmíru, ale teď mě zajímalo, jak to vlastně vypadá všechno ve skutečnosti na obloze. No a zdá se, že ti někdo do mě s tím pomůže. Ahoj. Ahoj. Co vlastně můžu všechno na obloze pozorovat? No, záleží, jak výkonný máš dalekohled. Tady těmi našimi u nás můžeš pozorovat víceméně všechna tělesa od našeho blízkého sousedství až po nejhlubší mezigalaktický vesmír. Tak, to zní zajímavě. A můžu ty dalekohledy vidět? Jen pojď. Pojď dál. Do hvězdárenské kopule se dostanete po těchto schodech. Místa je tu celkem dost. Vejde se tu minimálně 20 lidí. Na téhle masivní montáži nemáme ukotvený pouze jeden dalekohled, ale používáme hned tři, protože každý z nich má svoje specifické využití. Tradičně největší pozornost přitahuje tady tenhle ten velký dalekohled, 35 cm široký dalekohled typu Schmidt-Cassegrain už patří víceméně mezi ty nadprůměrné dalekohledy a proto dokáže nadchnout například různými detaily z povrchu planet nebo dokáže rozlišit hvězdy ve vzdálenějších hvězdokupách. Má však i své nevýhody a tím je malé zorné pole, které je pro dalekohledy s velkým zvětšením typické. Pokud si chceme prohlédnout větší část oblohy, používáme k pozorování tento dalekohled, který má sice menší rozlišovací schopnost, ale dokážeme si prohlédnout například celý kotouč měsíce nebo rozsáhlejší hvězdokupy. Tento malý dalekohled dole vypadá na první pohled na chlup stejně jako ten předchozí. Rozdíl je akorát v tom, že ho používáme při denním pozorování, kdy bývá obvykle viditelný pouze jeden objekt, a to je naše Slunce. Dalekohled je vybaven filtrem, který propouští pouze červené paprsky našeho Slunce. V takové podobě se Slunce zdá být poněkud chlupaté, protože na jeho povrchu bývají pozorovatelné proudy plazmatu, takzvané protuberance. Speciálními slunečními filtry, které propouštějí pouze desetitisícinu slunečních paprsků, můžeme vybavit i naše zbývající dalekohledy. V nich bývají zase pro změnu dobře vidět nejtypičtější útvary na Slunci, tedy sluneční skvrny. Teď se však už blíží večer, takže budeme pozorovat to hlavní, noční oblohu, takže musíme připravit svůj zrak a udělat patřičnou tmu. Akorát nebudeme pak do všeho narážet. No je to možné, ale naštěstí, než si naše oči zvyknou na tmu, což trvá nějakých 20 minut, tak si můžeme aspoň svítit červeným světlem, což má takovou specifickou vlastnost, že nám to tu adaptaci na tmu nějak nenarušuje. Jak už jsme zmínili, pozorovat můžeme tělesa od našeho blízkého sousedství až za hranice naší galaxie. Nejbližším takovým tělesem je nebeský souputník Země, tedy Měsíc, který patří pravidelně k nejhezčím ukazům u nás na hvězdárně. Jsme schopni pozorovat plasticky se jevící nerovnosti na jeho povrchu, především krátery a pohoří. V některých případech mohou být dobře pozorovatelné i měsíční brázdy, hřbety a údolí. Pokud vás bude právě Měsíc nejvíce lákat k nám na hvězdárnu, nezapomeňte si v kalendáři najít, kdy je ve fázi mezi dorůstajícím půlměsícem a úplňkem. Právě tehdy totiž svítí ve večerních hodinách.
A co objekty, které jsou dále než měsíc? Třeba hvězdy a galaxie? No to tím vesmírem celkem spěcháš. Nejdřív přece musíme proletět kolem planet naší sluneční soustavy. Byla by škoda je minout, protože planety jsou jedním z bonbonků, které naše hvězdárna nabízí. Především to jsou planety Jupiter a Saturn. U Jupitera dokážeme běžně zřetelně pozorovat pásy oblačnosti na jeho povrchu. Po stranách bývají také vidět jeho čtyři nejjasnější měsíčky, seřazené jako perly na šňůrce. Pozorování Saturnu zpestří především jeho 300 000 km široký prstenec. V průběhu let byste ji mohli dokonce pozorovat v různém sklonu. Nedaleko kotoučku planety také pravidelně vidíme jeho největší měsíc Titan. Planeta Venuše bývá podobně jako náš měsíc viditelná v různých podobách. Můžeme pozorovat její maličký úplněk nebo trochu větší půlměsíček. Nejkrásnější je však Venuše v době, kdy je nejblíže k Zemi a jeví se pak jako velký zářivý srpeček. Tento ukaz však musíte pečlivě načasovat, protože k němu dochází pouze jednou za 2 roky. Planeta Mars má na svědomí nejvíce zklamaných návštěvníků. Po většinu času totiž se na obloze jeví jako nenápadná červená hvězdička, u které ani dalekohled neodhalí žádné zvláštní detaily. Jednou za 2,5 roku se však Zemi přiblíží natolik, že na obloze přezáří i Jupiter a dalekohledem jste poté schopni rozpoznat na jeho povrchu tmavé oblasti od světlých. Pokud máte štěstí, je možné na Marsu spatřit i bílé polární čepičky. Pro všechny planety platí, že se jejich viditelnost každý rok mění. Jeden večer jich může být vidět během roku několik najednou, někdy však nemusí být vidět žádná. A za planetami naší sluneční soustavy jsou už jen hvězdy, nebo můžeme vidět ještě něco dalšího? Spousta věcí. Hvězdy často neputují vesmírem osamocené, ale bývají součástí různých skupinek nebo shluků. Takže něco jako hvězdokupy? Přesně. Nejčastěji se stává, že hvězda má poblíž sebe nějakou další hvězdu a jakožto společníci potom putují naší galaxii co by dvojhvězda. Většinu z nich dalekohledem nejsme schopni rozlišit. U blížších dvojhvězd se však můžeme někdy kochat jejich vzájemnou blízkosti a leckdy i jejich barevným kontrastem. Hvězdy mohou tvořit společně také trojhvězdu, čtyřhvězdu, pětihvězdu a takhle bychom mohli pokračovat až do několika tisíců. V takovém případě už mluvíme o hvězdokupách a běžným dalekohledem můžeme pozorovat 2 druhy. Otevřené hvězdokupy neboli hvězdné školky, kde je hvězd zpravidla několik tisíc a jsou na počátku svého života. A kulové hvězdokupy, které jsou pravým opakem, takovým hvězdným domovem seniorů. V nich je hvězd nakupeno mnohonásobně více, až 1 000 000, a jsou od Země obvykle mnohem dál než hvězdokupy otevřené. Kromě seskupení hvězd můžeme pozorovat i různé pozůstatky po tom, jak hvězdy ve vesmíru průběžně vznikaly a zanikaly. Jedním z nejhezčích úkazů, které naše galaxie nabízí, jsou rozsáhlé hvězdné porodnice, kterým se říká H2 oblasti nebo také emisní mlhoviny. Právě v těchto hustých oblacích se hvězdy formují a zahajují svou pouť kolem středu naší galaxie. Občas na obloze narazíme i na, řekněme, hvězdné náhrobky, které jsou známy jako planetární mlhoviny. Většina z nich má nápadně kulatý tvar, který se postupně rozpíná do vesmíru. Pozorovat můžeme i pozůstatky katastrofálních výbuchů hmotnějších hvězd, tedy supernov. A co mléčná dráha? Můžeme ji taky vidět? Pokud jsme v oblasti s dostatečně tmavou oblohou, tak mléčná dráha nám dokresluje celkový půvab noční oblohy. Můžeme ji pozorovat pouhým okem jako střibřitý pás rozptýleného světla velmi vzdálených hvězd, táhnoucí se přes celou oblohu. Mléčná dráha je část naší galaxie, jak ji můžeme vidět zevnitř. Pokud si chceme prohlédnout galaxii zvenku, už musíme pozorovat galaxie cizí, vzdálené 1 000 000 světelných let. I do takové vzdálenosti však naše dalekohledy dohlédnou. Galaxie vidíme v různých tvarech i pozicích. Patří však nejslabším objektům na obloze, které se nám zjevují jako mlhavé skvrnky různých tvarů. Na naší hvězdárně můžeme pozorovat i různé sporadické jevy, jako jsou třeba zatmění slunce a měsíce, jasné komety, satelity a mnoho dalšího. Je úžasné vidět to všechno na vlastní oči. A navíc v každém ročním období je vidět něco jiného. Nechcete se přijít taky podívat?